Ahoj, zdravíme vás z Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Chtěli bychom vás pozvat na naši přednášku, která se uskuteční ve čtvrtek 31. října od 17 hodin v Třinecké knihovně. Připravili jsme si pro vás takový průřez bouřkovou tématikou, včetně fotek a videí z pozorování. Takže věříme, že to pro vás bude určitě zajímavé. Taky připomínáme, že do 31. října máte možnost zhlédnout naši výstavu na Javorovém vrchu. Tak se na vás těšíme. Čtvrtek 31. října, knihovna Třinec. Čau.